Milé ženy, pokud hledáte nějaký přípravek na dokonalé odličení pleti, tak bych vám dneska chtěla jeden představit. Je to tohleto odličovací máslo od Tiande. Za mě je tohleto máslíčko naprosto boží. Ono totiž dokáže šetrně, naprosto bez námahy a účinně odlíčit make-up z pleti a odstranit z ní veškeré nečistoty. Kombinuje v sobě bambucké máslo, kokosový olej a vitamin E. Úplně fantasticky voní. A používá se tak, že si naškrábu trochu máslíčka takhle na tu špachtličku, dám na obličej, nechám rozpustit. Jakmile se rozpustí, tak ho vlastně aktivuju teplou vodou. Ona se mi vytvoří taková velice jemná a příjemná emulze, kterou potom jenom smeju vodou. No a musím vám říct teda, moje pleť se tetelí blahem. Po umytí je jemná, hydratovaná a svěží. A ten pocit, milé dámy, přeju zažít každé z vás.